Dámy a pánové, viděli jste někdy Spidermana na kole? Je per, zdravíte Nedo a já vás vítám s vámi další verze Roblox. Dneska tady máme druhý díl z naší série, nebo spíše pokračování s Super Hero Tycoon. A počkal jsem se tady za kamerou na nějaké tylováky, jak se nám vydělají. Já se jdu teda schrábnu, máme 126 000, což je pro začátek docela slušný. A jdeme se tady teda nějak poupgradeovat postupně, abychom měli víc a víc peněz a byli jsme nejlepší. Každopádně tady si koupíme ještě tyhle ty upgradery, sakra. A doufám, že ty peníze budou teďka vydělávat zase o něco rychleji, ale myslím si, že teda teoreticky asi ano. Každopádně, upgradujeme si teda tohleto patro, vypadá to, že ho máme úplně full nakoupený a jdeme se teda vrhnout hnedka do toho prvního patra, neboli tady jsme byli přízem a jdeme do prvního patra se kouknout a asi hnedka utrácet. Zde koupím asi dropra hnedka, který by nám začal hnedka vydělávat, tady tohle se koukneme, co můžeme teda asi koupit a Spider Sword! Ty krávo, máme pavoučí meč! Já to nechci dávat, ty vogo, 15 000 za bajku, ale... Tak teďka, já vám něco řeknu, jo. Čekajte, kolik stojí tohle, to stojí 50 000, já vám něco řeknu. Dámy a pánové, viděli jste někdy Spidermana na kole? What the fuck? Ty vole, tak my to jinak drivujeme. Viděli jste někdy prostě Spidermana na kole, to je super. Ty krávo, tak my jedeme, what the, oh shit, tak to jsou radši tričky, jdeme takové BMX, které drivujeme, ty vole, tak to je brutál, to je fakt mazec, dámy a pánové, to mi fakt můžete napsat do komentářů, jestli jste někdy viděli takhle nabitýho Spidermana, který si to takhle drivuje na kole, to je úplně mega, ty krávo, to je skákací kolo, to je gumové kolo, ty kráso. My jedeme, se drivujeme, jsme vypadli z mapy. Jsme dojeli, ty vole, tady s mečem můžeme tady posekat. Oh shit, ok, umřeli jsme. Stává se. Ale tento Spider-Man je strašně nabitý, kolik máme? Máme 19 000, docela ty peníze teďka jdou rychle. Já si rychle vezmu zpátky své věci a jdeme nahoru. To je super, ty krásu, máme Spider-Man na kole, ty kráso. To je nabitý jak svině, no nic. Já se vezmu zpátky tyto věci, abychom je měli u sebe a jdem se rychle proměnit zpátky tady v pavoučího muže. Mám u sebe 49 000, takže si koupím asi upgrader, který stojí ale 35 000, to je docela, neboli spíš ten dropper, to je docela už pálka, no. Každopádně koukneme se, jak nám to teda dole vydělává a budeme si pomalu asi kupovat zdi, i když 25 000 za zeď, to je docela suma taky, no. No nic, každopádně já se na to kouknu, kolik nám to vydělává, máme tady 11 000, jede to už docela rychle, ale i tak to není žádná sláva. Každopádně já si vezmu asi javetanu kolo na projížďku a budeme se kouknout tady po nějakých útočnících, nebo spíše po našich nepřátelích, po nějakém Darth Vaderovi nebo Batmanovi a pořádně jim to spočítáme, pořádně jim dáme co proto. Tak jo, uvidíme teda, pak bychom si mohli koupit ten grappling hook, ale... Batmane, seš doma? Batman asi není doma, Batman se nebaví. No nic, jdeme za Jokerem, tohle vypadá, že bude Joker určitě, protože Joker má takové barvy. Jdeme ho vinda tohle týpka pořádně. Tohle je Jokerův kumpán a je docela rychlej. Je docela rychlej Joker kumpán a přijde mi, že týpek se tady s náma nechce bavit moc. Jo, já mám tu pružinu, takže jsem rychlejší bráško, ale potřebujeme ho zabít. My ho zabili. Jo, zabili. Jsme super, jsme dobří. Nice, ale bojím se, že on nám to přijde spočítat ty krásu až se nespavne. Jo, tak ten tam má jinakší Joker suit. Ale týpek asi nic s tím nechce dělat. No nic, jdeme asi k nám zpátky podívat, ale nemá nikde bydlíme teďka. Jo, tam bydlíme, tam máme naše království, oni mají všichni už takové ty baráky dostavěné, ale my ještě ne, no, my se musíme na to vrhnout, ty vogo, to my prodrivujeme, proskáčeme bajkou. Jo, tu jsme tady udělali metríček, ty vole, no nic, jdeme se vybrat naše peníze, naše úspory, kolik tady máme, 15 000, jo, to zní fajn. Tak jo, tam dostávám, myslím, že 35 000, pokud se nepletu, teda doufám, ať se můžeme teďka koupit, ať máme více a více peněz, ať jsme více lovatí a jsme prostě nejlepší. Tak jo, já to teda rovnou jdu koupit a uvidíme, tak jo, počkat. Aha, to je 42 000, já to ještě nemáme, a ten Gravity Call, to mě úplně láká, a ty zdi taky vylákají, ale nemůžeme, protože potřebujeme víc a víc peněz, a čím víc peněz, tím víc svegu, tak jdeme se teda rovnou koupit, mám 45 000,
Super, power shit a power dropper, tady máme ještě za 46 tisíc, což je docela, potom uvidíme, no. Já bych si chtěl strašně koupit ten gravity coil, ale já to nemám peníze, já to nejsem zastaglovatý. To je strašně, abych si potřeboval vzít úvěr, abych si potřeboval vzít půjčku, tyjo, nejradši tady v bance. Nějaké ty typické bance tady, spidermanské, přímo pro... To je ten, já vím, kdo to je Robinův kámoš. Nebo ne? On zmizel. Ne, to byl Batman. Proč Batman zmizel? Ach jo, ty vole, já jsem se chtěl friendit zrovna s Béťou a on nám prostě pláchnul. No nic, tak se jdeme aspoň podívat po někom jiném a zkusíme někoho odkrouhnout, třeba tady někdo bude. Tady. Tady, přímo. Přímo, a tady mě odpaluje vlastní barák a já jdu odkrouhnout, čekujte to, já mě zapíchnu ten meč do jeho chřtánu. Nádhera, ty vole, jsme odkrouhli naším Spider-mečem, který je skoro větší než celé já, ale to je v cajku. Jdeme se kouknout dále, kdo tady ještě přebývá, vezmeme naše bike, naše drajující kolo, ty vogo, a ty ruce jsou nabitý, no. To jsou jako pěkný. Koukneme se na Jokera, jak se mu daří. Ale Joker je vevnitř, já bych to nejradši, já mám nápad, jak to teďka potrojíme s Jokerem. Teď tohle úplně potrojíme, tohle Joker nepobere. To potřebujeme se tam nějak rozjet a drajvneme to tam, počkejte. Tyve, tady nějaký ten, nějaká holka, kterou mi teďka přefikneme. Tak ta holka měla jinakší panenku, ty vogo, u sebe. No nic, já mám nápad, jdeme to jumpnout, vám to ukážu, jak se takhle tady chodí. A já nevím, jestli jsme se dobře rozjeli. Tak to nic, musíme se rozjet z větší dálky, protože takhle jsme byli málo rozjetí a nevyšlo to. Tyve, tak jsme už skočili a jdeme na to, jdeme k Jokerovi a jdeme pořádně vojet, tady přes tohle. Ty tak jo, on tady nemá ale vchod zase, to je v pytli, no nic, musíme k někomu jinému. Sakra, blbé kolo. Dobrý. Ne. Tak asi ryb, ty vogo, tak jsme umřeli, no, zase jsme vypadli z mapy. Bože můj. No nic, asi teda to. Buzzmaknap to hajku, jo, to bude dokonce. Vezmu si všechny věci, vezmu zrovna i many, co tady jsou 24 tisíc. Super, tak já si teda všechno tady poberu, jdeme si zpátky nahoru pro naše vybavení, pro naše náčiní a uvidíme teda, no. Uvidíme, jak na tom budeme. Tak jo teda, Spider-manský oblek, klasikos, však to znáte, a sword a bike, kdybychom se náhodou potřebovali přepravit, co nevidět. 46 tisíc bychom mohli mít za chvíli, basi, že bych si koupil sdílel 25 tisíc, zase moc, už ty vogo, to je fakt docela pálka. Vybereme si teda 11 tisíc, které tady rovnou máme, a jo, ještě litr a máme teda na další tvořič, což zní fajn, a jo, super, to by mělo být ono. Tak já si vezmu do ruky pružinu a jdem si to koupit. Jdeme to rychle koupit a možná ty peníze půjdu teďka už rychleji, no. Další upgrader stojí 55 tisíc, což je docela už ty mogou brutální pálka, ale tak zase teďka s tímto upgraderem bychom je mohli mít teda o něco rychleji, když nevím, no, jako na to koukám. No nic, vezmeme se naše kolo, protůdujeme naše nabité kolo, i když by bylo lepší nějaké auto. Já bych mohl odkrouhnout tu holku, protože je to nějaká trámy, ale nevím, u koho teda přebývá, no nic. Vezmeme to na ní asi teda tímhle, jo, tak to má radši copek. Meči vlasy, tyhle, tak tu jsme fakt přepekli na jednu ránu, ale tak ta byla rychlá, no. No nic, vezmeme kolo a jedeme dále. Ale chtěl by to teda grappling hook. Já se vlastně koupím, no, takže počkáme na 50 tisíc, teď to takhle drivneme. Vezmeme to tady, abych to vzal. No, to nemůžeme vzít před. Jo. Jsme mu to projeli prostě potom, že jo. To se vlastně nedostane, musíme k někomu jinému. Ty krávo, tak my jinak jedeme. Tady! Jsme to mohli zastavit. Protože ty týpek nahání holku, ty vogo, to se mi vůbec nelíbí, sakra. Tady mě skáču, ty vogo, jak největší štěr, to je prostě typický Spider-Man, ale to je fakt typication Spider-Mation. Počkej, já se potřebuji dostat tady k Batmanovi. Má nahoře pistol, to není Batman, to je ten shitter, ale má zbraň, co se mi nelíbí. By nás mohl postřílet, ty vogo, což je to horší. Tak jo, já jdu to asi někoho teda zabít. Tady už se pohybovali přece dva a já musím jenom najít a pořádně odkrouhneme. My tady drancujeme jenom na kole a tady. Super, jdem ho zabít. Co to je za týpka, co to je za chuligána, to je nějaký Icemare a my ho zabijeme pořádně. Jo, Darth Vader. A brácho ryb. Nádhera, on se ještě neklimnul, tak to byl asi možná někdo jiný, to nebyl Darth Vader. No nic, já se vrnu asi domů k nám zpátky domů a uvidíme teda, kolik máme peněz. Asi si viděl teďka 50 tisíc a pokud těch 50 tisíc mít budeme, tak bude úplně super. Já v to tedy doufám. 20 tisíc, OK. Tak je teda ještě nemáme. Potřebujeme se ještě chvíli počkat, než nám to teda nastřádá a zatím zase vyjedeme na našem kole, na naší objížďku, tady k těmto lidem, které půjdeme hnedka vojet. Ne vojet, ale odkrouhnout, však to znáte.
Kromě toho, že se nikdo nebrání, to je takové, takové nubské strašně a nudné, že se nikdo nebrání a my tady jenom tak zabijíme prostě tak chill out a oni nic. Nice, konečně Darth Vader, teďka můžeme tvrdit, že jsme zabili Dartha Vadera. Teďka můžeme tvrdit, že jsme zabili Dartha Vadera, sakra. Zabili jsme Dartha Vadera, ty vole, to je nabitý. Oh shit. Jo, Spider-Man zabil Dartha Vadera. Nabitý, tak jo, každopádně, jo, kalemnu si to, super, já se vrnu zpátky k nám, kolo už Turova nebudu, vezmem to normálně pružinou, vezmem to normálně pružinou a kouknem, kolik tady máme peněz, 9000, 9000, 36 000 potřebujeme, no, nebo spíše 36 000 máme, takže těch 50 hadrů máme za chvíli teoreticky, takže já to ještě tady nějak vyběhnu ven, koukneme se tady, třeba tady někoho narazíme, na a tam někdo je, samozřejmě, jak to znáte. Tak jo, jdeme asi zabít. Ne, to je Jonas. Co to máš na uchu? Teda na rameni. Mé papouška tam měla snad, ty vole, nebo jako panáčka, ty vole. Nádhera, to jsme taky zabili. Kolik máme už kilo? Ty vole, máme 7 kilo a 4 smrti, já jsme se vždycky zabili sám. Tamhle, tenhle, ten, to bude už větší oříšek, tohle už bude větší oříšek, konečně. To je, nevím kdo, ale bude to větší oříšek. Spider-Man tě zabije, jo, ty vole. Spider-Man tě odkrouhne, pojď sem. Ty vole, to je docela rychlej, ty vole, týpek. Nice, ty mě zabili, ne, zabili, pojď se, já tě chci zabít. Ne, ty vole, tady střílili rakety po mně, ty vole, týpek. Bukličkovat. Teď se zbugl. Zabili jsme tě? Ne, nezabili, jo, zabili, nádhera, ty vole, jsme zabili tady nějakou super hrdinu. Tak jo, jdem si vybrat naše lováky, jdem si vybrat naše lováky, 17 000, nádhera, 53 000. Ty vole, týpek, nechal rozčtvrtit, ty vole, tady by proběhl. No nic, jdem si koupit gravity coil a tohle bude asi velmi rychlejší asi. To je gravity shit! Ty vole, tak my máme jinak gravitaci, jsem si šel, jsem chtěl grappling hook, abychom mohli ty voku tady vytečilit, ale máme gravitaci. Nádhera, asi se dobrý. Může kolo gravitovat? Počkejte, jestli by to šlo, ale to asi nepůjde. To nejde, škoda. No nic, já si myslím, že bychom to mohli asi pro tento díl ukončit, ten to byl trošku kratší, ale většinu věcí jsme tady udělali, objevili jsme další spidermanské vymoženosti, což je to hlavní a můžeme, jo, nebo mám nápad, uděláme ještě jednu věc a pak to ukončíme, pak to ukončíme, protože my teďka můžeme skočit tamhle a budeme tam šikanovat, budeme tam pořádně zabíjet, to bude super, a super těším, pojďte na to, víte, nebo já nevím, tady k tomuhle, nebo jo, musíme tady k tomuhle se kouknout, čekujte to, hop, nádhera. Jsme tady, super, my jsme tady vtrhli k tomuhle týpku, víte, ten, kterého jsme zabili vlastně, že jo. Ale Boris tady není, no, takže asi nic, teda asi nic nemůžeme udělat, ale přece jenom se vrhneme ještě kouknout tam tomuhle, protože tam by ten týpek teoreticky být mohl možná i. Ale tak uvidíme, uvidíme, jestli na něj budeme mít štěstí a je tam, super, takže tam skočíme a jdeme ho zabít, tyhle Supermana, jdeme zabít, tyhle, tak Superman, tak ten má kurva dobrý věci, ty vole. Tak tyhle Superman si žije docela v luxusu. Já jdu zabít. Ne, ty vole, pojď sem, ne, je to moje kolo. Já se prolejzroval, ty vole, zrovna na kole rozjel. Ach jo, ale v tomhle jsme na Supermanskou uznaví, což je hlavní. No nic, každopádně já už bych to mohl asi pro tento díl ukončit. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud na dobu samozřejmě moc rád, pokud mi zanecháte like, pokud ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte. Budu moc rád, pokud tohle video sdílet pro Spider-Mana na kole. A mějte se krásně, užijte si zbytek, ne, a čaute.